Krásný příjemný den, vážení přátelé, drazí naši následovníci. Dovolím si vás přivítat na dalším dílu našeho pořadu Rozhovory s. Pozvání k rozhovoru s Pepou Skálou přijal Stanislav Novotný, plukovník, bývalý policejní prezident a také předseda Asociace nezávislých médií. Já vás vítám, pánové. Dobrý den. Děkujeme za pozvání. Tak a předávám slovo. Tak já se ujmu slova, Stando. My si tykáme, nebudeme tady hrát žádné divadlo. Já ti položím první otázku. My dva máme životopis, zejména před 30 a více lety, značně odlišný. A přesto se ve spoustě věcí dneska shodujeme způsobem, který je šokující. Čemu to připisuješ? Připisuju to tomu, že se doba opravdu velmi posunula a že všichni měli vlastně čas na rozmyslet si vlastně s tím pohledem, s tím nadhledem velkým a dejme tomu, když jim ještě nechybí i nějaký přehled, tak si mohli uvědomit, že věci jsou trošku jinak, než jak se prezentují, jak jsou vidět jaksi z toho prvního pohledu. No a zdá se, že po těch 30 letech jedni museli ubrat ze svých názorů, druzí museli ubrat ze svých názorů, někteří zůstali ve stejných kolejích, takže si ti, kteří jaksi šli jinou cestou, tak se často oddělili od těch, kteří zůstali třeba 30 let na svých pozicích a jiní zase naopak se začali zbližovat s těmi, se kterými našli společnou řeč, protože začali společně hodnotit to, co se tady stalo během těch 30 let, nebo začali společně hodnotit historii, která byla nedávná a společná a začali hodnotit také samozřejmě tu současnost, která těmi interakcemi všemi prostě tady vznikla. No, to asi bych souhlasil. To je legrační, že jak tebe, tak mě se pokoušejí jaksi demonizovat jako, co já vím, agenta a mluvčího východní velmoci. Je to legrační. Prosím tě, já jsem teda v životě nedostal od nikoho ani korunu, rubl, dolar, nic na ten způsob. Předpokládám, že ty taky ne. No, to je smutný, nedostal jsem nic a to, že mě takhle označují, prostě je pikantní, zvláště u lidí, kteří vždycky dělali všechno zištně. Jak před listopadem, tak po listopadu. Lidi, kteří jaksi byli pečení, vaření v Moskvě a teď jsou v Bruselu a Washingtonu a přitakávají zase na druhou stranu, jenom prostě tu tvář a tu zadnici prostě otočili opačně. Takže to je na tom smutný, no, že vlastně ani předtím neplatili západní imperialisti a teď mi zase neplatí ten východ, no tak vždycky se dostanu do taky nevýhodný pozice proti těm lidem, kteří vlastně získávají tu výhodu v každém režimu. Když už si nakousil tohle delikátní téma, ty když si dělal policejního prezidenta, tak jsi měl příležitost nahlédnout i do různých delikátních písemností. Řekni v míře, v níž to unese rozhlasový mikrofon, jaká část tehdejších těch elitních chlapců, co to kopali v jiném drezu, za to brala peníze zhruba kolik, jestli to chci říct na mikrofon. Tak to by samozřejmě se muselo zkoumat prostě kus od kusu, jako to je jako komplikovaný, ale je pravda, že se postupně vytvořila struktura od zhruba poloviny 80. let s lidí, kteří stáli formálně stranou toho bývalého režimu, ale někteří byli přivzati do té party, která se rozhodla, že vezme situaci do svých rukou a co si změní. Tak jedni se samozřejmě opírali o nějaké západní zdroje, ti, o kterých mluvím, kteří byli prostě v těch mocenských strukturách zase, tak ti se samozřejmě se opírali o své zdroje zde, případně někteří také o ony západní zdroje a samozřejmě byli velmi napojeni úzce na východ. No a rukou společnou a nerozdílnou postupně jak si vykrystalizovali v těch vzájemných vztazích a kontaktážích, které předpokládaly změnu budoucnosti do jakési struktury, která pak se začala projevovat po převratu po listopadu 89. Ty jsi, Stando, i v Šifře a jinde neváhal trošku nadzvednout pokličku nad tím, co se tutlá. To znamená, řekněme, agenturních hrách, které předcházely listopadu 89. Zkus nám možná něco na to téma říct dneska.
No tak samozřejmě, že z starého data je v podstatě už ten pokus o změnu systému na východě. Tam si myslím, že máme do toho největší vhled, protože víme, že když například Andropov nastoupil do své rozhodující role v Sovětském svazu, takže už tam byly první tendence snahy věci měnit a projevovalo se to tak, že nejprve zviditelňoval průšvihy systému, zviditelňoval je v té trestně právní rovině, ukazoval, že mnoho věcí není v pořádku ve velmi vysokých patrech a že díky tomu se ta situace v Sovětském svazu stále vlastně zhoršuje. No a ten Andropov potom padl. Tady bych řekl, že je počátek nějakých změn, nějakého pokusu změn, viditelný tedy z toho, co jsme mohli tady my blíže pozorovat, anebo to, co jsme mohli potom vystudovat v archivech. No, po Andropovovi, který poměrně nečekaně zemřel, a kde se dnes tedy i v samotném Rusku spekuluje, že ta smrt nebyla jaksi jen tak, že to nebyla smrt přirozená, že tam prostě jaksi byl dokonce jakýsi pokus o atentát, na jehož následky zemřel, tak nastupuje nějaké takové klidové období, to je onen Černěnko, který zcela evidentně se dostává do pozice pro to, aby se mohla připravit další figura, která už přichází s těmi radikálními změnami, to je tedy Michail Gorbačov. A Michail Gorbačov v tom úzkém potom, v té úzké komunikaci s Reaganovou administrativou a celou řadou dalších figur, které byly na té západní straně a které předpokládali nebo už věděli, že musí dojít ke změnám a že dojde tedy k nějakým změnám, je otázka, do jaké hloubky, kdo z nich šel a kdo předpokládal jakou hloubku z těch lidí, těch změn, tak Michail Gorbačov potom začal už zařizovat to, co se potom začalo v těch dalších letech realizovat a vyústilo to ve velké změny v celé východní Evropě a v samotném Sovětském svazu a skončilo rozpadem Sovětského svazu. Ta změna samozřejmě nebyla možná bez spolupráce Západu a Východu. Ta spolupráce byla velmi úzká a po takzvané Maltské konferenci dochází k té definitivně radikální změně. Dá se říci, že tu naší historii nedávnou velmi poznamenala především klíčová konference, když nebudu počítat tu teheránskou v roce 43, tak především konference Jaltská a potom to byla Maltská. Takže od Jalty do Malty a od Malty do současnosti. Po Maltské konferenci se tedy rozbíhá jaksi velký mechanismus změn ve východní Evropě. Je to změna dobrovolná, je to změna počítající s jakýmsi plánem, že nebudou odstaveni ti, kdo jaksi se včas té změny zhostí a jsou v klíčových pozicích v strukturách, to znamená v silových strukturách, ve stranických strukturách, zejména samozřejmě a ve strukturách různě organizačních, hospodářských a tak dále. Takže to jsou lidé, kteří budou rádi spolupracovat, protože je odměna nemine. To byl ten základní princip, na základě kterého se rozběhly vlastně ty změny ve východní Evropě. No a samozřejmě po dohodě s mnoha lidmi, kteří se té změny účastnili, to znamená část lidí v takzvané opozici, kteří byli vytipováni jako ti vhodní, kteří budou dávat těm změnám důvěryhodnost, to znamená budou to ti lidé, kteří budou jakýmisi symboly, ikonami změn, že jsou to tedy ty změny radikální, které znamenají konec nějaké epochy, tak také to konec té epochy znamenalo, ale samozřejmě za velmi úzké spolupráce s lidmi, kteří zároveň tu starou epochu představovali. Tak to je zhruba princip toho celého přerodu. Já myslím, že u mnoha těch lidí a je to patrné a že jejich, pokud jaksi nejsou lidé slepí a hluší, tak jejich proměny, jaksi nebo jejich odměny vidí sami. Myslím, že je to obrovské množství lidí, kteří byli, já jim říkám, takzvaní vlastníci informací a měli rozhodovací pravomoci a za to si samozřejmě něco řekli, anebo vlastně vzali v situaci, která byla vytvořena, to znamená v chaosu, ve kterém bylo možno si převzít celé podniky, rozprodat, přeprodat prostě celá odvětví, země, vytunelovat cokoliv a dát kdy
dispozici, aniž někteří to možná dělali i neúmyslně, ale samozřejmě ten systém se takto nelítostně rozběhl, dát potom třeba k dispozici to podstatné, to bohatství té země, zdaleka nemluvím jenom o materiálu, mluvím i třeba o duševní vlastnictví, do služeb těch, kteří jaksi na té změně nejvíce vydělali. A to jsou zejména nadnárodní struktury, různé korporace, bankovní systémy a tak dále. Řekl bych ještě více, než ti, kteří viditelně jaksi za těmi změnami stáli, to znamená nějací politici, kteří stáli v čele svých zemí, protože ještě je tady velmi diskutabilní, nakolik často tito politici, viditelní politici, volení politici, reprezentují vůbec své vlastní země. Nakolik tito lidé, tehdy i dnes, nejsou jenom ve službách nadnárodních struktur, které si přejí globálně vládnout světu, a samozřejmě ta příležitost zmocnit se toho zesláblého východního bloku, který jakousi válku prohrál a sám dobrovolně odevzdává k sobě klíče, sám dobrovolně šel na ty změny, sám dobrovolně sama sebe zradil svoje vlastní lidi a předal to, co jaksi se mělo, dejme tomu, nějakým evolučním způsobem dále třeba proměňovat, zlepšovat, změnit ku prospěchu všech, tak předal hrstce lidí. Sám se vlastně odsoudil do té role jakýchsi zrádců svých vlastních národů a zároveň se ukázal prostě jaksi v tom nejhorším světle jako toho těch pokryteckých vlastně zločinců, kterým není vlastně vůbec nic svaté. Ale ten systém prohrál v tom smyslu Josefe, protože ty lidi zradili své vlastní myšlenky, na které přísahali. V tom je podstata toho problému. Zradili je pro peníze, pohodlí, pro výhodný zbytek svého života a výhodný život svého potomstva. Tak toto proběhlo a myslím si, že to můžeme, že kdybychom jmenovali jenom třeba pár lidí, že bychom ublížili těm ostatním, že bychom je tam všechny nezahrnuli do toho velmi dlouhého seznamu a to teda nejenom národního seznamu, ale ty seznamy jsou všude velmi dlouhé, prostě v celém tom tehdejším východním bloku. Tomu rozumím velmi dobře, Stando. Já jsem byl taky na křižovatce, jsem dělal tehdy šéfa velké mezinárodní organizace a vyhledala mě jedna ze špičkových zahraničních investičních bank a chtěla po mně, abych tu dělal lídra té loupeže. A tak, jak to mi to vyprávěli, tak doteďka se mi zvedá žaludek, já jsem to odmítl, takže nejsem miliardář, oni se velmi divili, ale tento pořad není o mých těch. Já navážu na to, co jsi říkal i úvodem. Ano, tady jsou lidé v politice a v korporátu a prostě v místech, která rozhodují o našich osudech tak či onak, kteří očividně kopou v cizím zájmu. A ty si to teď uvedl, že se do toho pustili z ryze egoistických, takových zrádcovských v podstatě pohnutek, ale mezi tím, tak jak tato země prošla loupeží tisíciletí, tak jsou ještě doličné předměty o té loupeži tisíciletí. Což také názoru, že zahraniční síly mají značný vliv na to, co se u nás děje. Právě proto, že mají šuplata plná dokumentace o tom, že kdo si kde přikrad a u čeho se kde vyskytnul. A tím pádem ti lidé mají velmi malý prostor pro to, aby mohli vůbec vystupovat jinak, než jim někdo povídá. Na tom je to v podstatě postaveno. Ono to vlastně geniálně jednoduché. Všem se nabídly odměny, nabídlo se jim tedy, že si zaplatí z toho vlastního. Samozřejmě probíhaly tady různé tranše, dávaly se peníze na privatizaci a tak dále. To bylo všechno zvenku, ale to bylo všechno zanedbatelné proti tomu, kolik samozřejmě vydělali ty nadnárodní spolky, kde se člověk jaksi zdráhá, jak si říkat, že zatím stojí jenom ten či onen stát, on je to opravdu velmi nadnárodní. Takže to je ten myslím, základní problém, že nabídli a zároveň zmonitorovali. Velmi dobře zmonitorovali a vytvořili tak neuvěřitelně luxusní kompromateriál.
Samozřejmě k tomu všemu používali tajné služby, to všechno jsou jenom instrumenty, ono také to nemá smysl jenom to zužovat to prostě na práci třeba nějakých služeb a tak dále, protože to jsou jako do značné míry instrumenty a víme, jak se dnes pere Amerika s tím, co je to vlastně třeba deep state, že to je vlastně jako jaksi nějaké souručenství lidí, nebo není to ani jenom souručenství, ale jsou nějakým způsobem ve službách různě v podstatě privátního sektoru, to znamená skrz ten takzvaný deep state, právě ti globalizátoři, ti, kteří mají zájem na těch globálních, na těch velkých změnách, na těch obrovských změnách, které různě iniciují, tak vlastně si používají i ty instrumenty, drží si i ty instrumenty jaksi ve svých rukách a ti potom pochopitelně vykonávají tuhle černou práci, to znamená, že zdokumentovali, na co přišli. A pochopitelně teď jako ti lidé, kteří tedy měli pocit, že jaksi je čeká ten ráj na zemi, tak samozřejmě musí trnout, když se chtějí jakkoliv zachovat svobodně, chtěli by jaksi svůj vlastní názor na to, jak by se věci měli ubírat dál a chtěli tím omezit třeba to monopolní postavení vlastníků trhu, jak já jim dneska říkám, protože se podařilo těm lidem vlastnit trh, o kterém si říká, že je volný. Takže i to je podvod, ten trh není volný, protože ten je vlastněný. V celých odvětvích prostě někomu patří až na malé výjimky, až na nějaké drobné podnikání, které se stejně, je tady stejně snaha naprosto logická jako udusit to, co naopak mělo být, jako to tím, to, o tom jsem hluboce přesvědčen, tím nejdůležitějším znakem těch změn tehdy ve východní Evropě, že se mělo akcentovat drobné a střední podnikání. Ale ono to šlo obráceně a teď se likviduje to drobné podnikání pod nejrůznějšími záminkami. Takže ti lidé, kteří pak buď vstoupí do politiky, anebo zůstanou v tom podnikání, zůstanou v biznesu, tak ti lidé pochopitelně mají svázané ruce. Takže jak ekonomicky, tak politicky potom se musí chovat tak, jak si to přejí ti, kdo drží v ruce jejich minulost. Protože při tom všem přepisování dějin, kterého jsme svědky a budeme ještě svědky a bude to ještě šílenější a drastičnější, ta snaha je tady strašně silná, tak si musíme uvědomit, že se to děje tak, protože opravdu kdo vlastní minulost, tak rozhoduje i v té přítomnosti. To je pravda opravdu poznaná pro historika, jaksi zřetelná v nejrůznějších fázích vývoje lidstva, takže se tady nechová ten dobyvatel, kterým jsou ty nadnárodní společnosti nějak jinak. Já schválně pořád hovořím o tom nadnárodním kapitálu, o těch nadnárodních monopolistech, protože jsem přesvědčen o tom, že oni dnes ovládají ty státy, že ty státy a ty jejich instrumenty používají jako svůj nástroj, kterým řeší za naše prostředky, za prostředky občanů těch států si řeší svoje bohatství a svoji vládu. To jsou mocichtiví lidé, kteří jsou tak už daleko, že už jim jde především jenom o to ovládat, rozhodovat a nerušeně bez jakéhokoliv výkyvu, pokud možno, že jo? Takže teď vidíme, že jsou na další křižovatce, o tom možná teď nebo příště, já nevím, ale nicméně to, co se stalo, je to, že mají v hrsti všechny ty lidi, kteří sáhli s takovou radostí po té ruce toho ďábla. Tak protože jak se přišel, samozřejmě se přišel tedy s tím měšcem, ale zároveň v té druhé ruce měl ten úpis. Nemusel být ani vidět ten úpis, to jsou vlastně ty kompromateriály. Ono se to stalo taky spoustě lidí minulosti, že byli předáni, tedy lidí minulosti, kteří třeba sloužili, dělali nějak některé věci nezrovna pěkné, takže zase i ty jejich materiály, které tady byly nashromážděny, tak bohužel byly prodány té druhé straně. Tady vždycky, když někdo doufal, že se materiály likvidují, no likvidují se nepodstatné materiály, třeba teď mám na mysli třeba v našem případě materiály, archivní materiály Státní bezpečnosti,
likvidují se jenom nepodstatné a podstatné si samozřejmě vždy ti, kteří stojí u té moci, ponechávají pro sebe nebo případně si sami s nimi vykupují zase svoji beztrestnost a svoji budoucnost, přítomnost či budoucnost. Takže to hraje obrovskou roli, na to bych rád upozornil, že lidé velmi podceňují to, že archivy hrají v těch současných nejrůznějších bojích, který jsme svědky, ať ty archivy ještě předpřevratové, anebo ty archivy, které se nově vytvořily po převratu, hrají velkou roli. To souvisí samozřejmě i s tím přepisováním dějin, to znamená i s těma prastarýma archivama, to znamená i s těma archivama, které jsou staré několik desítek let a jdou třeba až do těch válečných, předválečních událostí a tak dále. To jsem chtěl, Stando, tě vyprovokovat také nás dva. My dva se nebojíme tématu, které někteří považují za svatokrádež. A sice, že stopa, řekl bych, vyděračského klacku v české politice a nejenom, vede až do nejtemnějších dob našich dějin, to znamená druhé republiky a protektorátu. A to je obzvlášť brizantní a efektivní vyděračský klacek. A když já to říkám mezi lidmi, tak mi říkají, počkej, ale to je dávno a to už přece ty lidi nežijou a podobně. Ale my jsme si spolu mnohokrát povídali o tom, že ono to má určitý dynastický charakter. Zkus něco na tohle téma říct, Stando, i posluchačům. Já myslím, že pro řadu z nich to bude téma úplně nové. Určitě to má dynastický charakter a samozřejmě každá moc využívá všech možností, aby se udržela u moci. To je jasné. A dělo se to tak zrovna tak po 45. u nás, dělo se to v komunistické straně. Znáš samozřejmě ty velmi dobře, že ten boj baráka s jinými lidmi v předsednictvu UVKS, ještě tím, že vlastně schromažďoval materiály na vysoké představitele strany, protože celá řada důstojníků nacistů promluvila k minulosti některých, také konec konců to znamenalo pak jako tedy sesazení baráka z postu ministra vnitra. Takže tam můžeme vysledovat tuhletu část toho procesu, jak se tedy drží moc. No ale důležité na tom je to, že tito lidé samozřejmě různě pronikli už tehdy do těch struktur třeba po únorových. Velmi, velmi silně. Lidé tedy, kteří nějakým způsobem byli zkompromitováni už za války. No a ta kontinuita jde dál a teď jsme zase svědky v tomto období toho, že ti lidé, kteří mají prostě tyhle ty staré problémy nebo nějakým způsobem se rodině, jak si jim podařilo se přemístit přes to období těch 40 let, tak zase v těch nových 30 letech zase jsou často těmi, kteří daleko více nadržují všemožným snahám, třeba zrušit Benešovy dekrety, snaží se urovnat, umést cestičku k tomu, aby se vrátili poměry vlastně až před rok 45 majetkově. Ty nejenom pokusy, ale prostě jako reálně se už ty věci děly a protizákonně se děly už hned krátce po roce 89. Případem jsou restituce Václava Havla a Karla Schwarzenberga. To jsou restituce, které prolomily už tehdy Benešovy dekrety, přestože se dalších 30 let bavíme neustále o tom, že jsou platné a někteří rafinovaně využívají slůvko, jsou vyhaslé. Nevím, co to je, že vyhaslé. Konzumované a všelijak jako jak si takto v takových, jak říkám, rafinovaných niancích se snaží vlastně říct, že už si z nich nemusíme nic dělat. To znamená, tak co je ten právní řád? Jsme v poslední době vůbec svědky toho, že jak si se bude za chvilku vládnout už jenom nějakýma reglementama, protože v podstatě se nám rozsýpá z listina práv a svobod pod rukama. Opravdu se toho respektuje z toho právního řádu
Kremlu, nebo respektive se z něho jenom to, co se hodí. To je, myslím, pozoruhodné také na této době. No, takže ta kontinuita, jak říkáš, jako mnohých rodin je taková, že dokázali někteří třeba arizovat majetky za nacismu, dokázali pak sloužit v 50. letech, dokázali pak být třeba reformátory v roce 68, pak zase třeba se dali do Charty 77 a pak zase jaksi ze sebe dělají jaksi generace, samozřejmě jsou to dvě, tři generace třeba, zase ty svaté bojovníky teď třeba za právě ono zrušení Benešových dekretů a tak dále. Takže tohle to je něco, čeho si tady málo kdo chce všimnout, je to velmi nepohodlné, nepříjemné kde komu samozřejmě. Jo, protože ti lidé za všech těch režimů většinou získávají nějakou významnou pozici a pochopitelně, protože mají tu významnou pozici, tak mají zase vždycky i odpovídající moc. Tak to je něco, co je třeba znovu a znovu přehodnocovat a to schematické vidění dějin i těch předlistopadových se nám opět vymstí. Vymstí se jaksi i to, že šmahem se rozhodne tady podle nějakých seznamů, že někdo je disident a hotovo, tak to prostě není. Jako někdo o sobě sice říká, že jako je třeba nebo byl třeba disident, ale samozřejmě zdaleka v reálu se tak nechoval, protože měl docela zajímavé pozice, zajímavé příjmy, které kontrolovala státní bezpečnost. Jinému člověku by to samozřejmě nedovolila. Takže byli někteří, kteří byli chráněni, tak rozhodně jaksi nemohli působit jaksi důrazně proti státě, jaksi tak, aniž by byli kontrolováni přísně mocí. Jo. Jiní zase jsou naopak označováni za ty, co prostě spáchali něco nekalého a udávali a něco všechno. Pak se zjistí, že to zdaleka nebylo až tak veliké, že to tak nebylo vůbec, nebo že dokonce prostě se pokoušeli hrát jakousi hru, třeba speciálně třeba s tou státní bezpečností, což samozřejmě bylo velmi obtížné, často to třeba nevyšlo, jo, a tak dále, zůstal někde nějaký záznam. Prostě my se neumíme teď na ty dějiny podívat jinak, než takto schematicky, neumíme se na ně podívat jenom jinak, než tak, jak nám to vlastně ti, kteří si tady organizovali ty změny, naordinovali v podstatě, protože zanechalo se to, co bylo třeba zanechat, zkomplikovalo se to, co bylo třeba zkomplikovat, malé ryby se hodily přes palubu. Jo, to je, já vždycky jenom uvádím ten jeden jediný příklad, protože ono je to opravdu velmi výbušné téma, ale bojuje se tady tvrdě s ideodiverzními centrálami a se západním imperialistou v roce 89 a najednou k 30. červnu 89 je uzavřeno 6000 svazků rozvědky jako nepotřebných. Tak najednou elitních 6000 lidí nebylo potřeba? Uzavřeli si jako prostě tady to skončilo. Tak samozřejmě jako těch ne indicí, ale přímých důkazů té přípravy toho všeho vlastně vytváření té nové agentury, té nové v uvozovkách spojenecké agentury do budoucna, těch je hodně. Těch je celá série od roku zhruba 85. Nejprve prostě se to týká úzkého okruhu lidí. V 87. už jako je to záležitost, dá se říct, vedení strany a vlády, to už je patrné na rozhodování u VKSČ a na prvních prostě velkých personálních změnách, které vrcholí v roce 88, kdy se vlastně zdekuje spousta lidí prostě z rozhodovacích pravomocí, kde měli možnost věci ovlivňovat a byli nějak spojeni s nějakou historií těch minimálně úplných 20 a nebo mnoha, ještě mnohem více let. No a pak už si je tvrdě nastartován ten proces těch změn, jak říkám, je tady celá řada těchto pozoruhodných momentů, kdy je patrné například to, že třeba už se v roce 88 připravuje první akciovka, ačkoliv nebyl ještě zákon, to bylo také zajímavé, takže se už dělo mnoho věcí, které ještě neměnily ani oporu v zákoně. Z toho je potom vidět docela hezky i ta kontinuita potom, když tedy natvrdo se vyhlásily různé privatizace, velká, malá a tak dále, tak, že už řada věcí prostě měla svůj background, už jako měla svoje zázemí už před převratem v 89. roce. Jo, takže
To bych tady podepsal, Stando. Jestli ti můžu ještě krátce vyprovokovat k jiné, k odpovědi na to téma nejtemnější, to znamená vazby sahající až do nacistické okupace a tak dále. I lidé, kteří připouštějí, že něco takového existuje, mívají zpravidla představu, že se to týká pár jedinců. My se spolu shodujeme v tom, že jde o podstatně masovější záležitost. Řekni, jestli chceš i na mikrofon pro posluchače, jak se zhruba odhaduje, kvalifikovaně odhaduje okruh či rozsah, masa lidí, kteří proplouvali od té doby až do dneška, řekněme, nebo do polistopadové doby, řekl bych, s tímto velkým škraloupem ve svém životopise. Tady je problém v tom, že může jít jenom o nějaké odhady, protože samozřejmě svobodné bádání na tomto poli prakticky neexistuje. Přestože máme Ústav pro studium totalitních režimů, tak jsem si nevšiml, že by se skutečně takto konkrétně zkoumal celý ten pohyb, vlastně ty skutečné příčiny toho pohybu, který je samozřejmě vždycky v tom personálním a vlastně v tom konspiračním světě, protože marná sláva, když tak dneska se dávají lidem, kteří plodí prý takzvané konspirační teorie, se jim dává ta pejorativní nálepka, no tak politika se dělá vždycky konspirativně. Vždycky, když chci mít nějakou výhodu, tak se prostě musím někde s někým dohodnout, tak nejprve, protože si nejsem jistý, tak musím získat na svou stranu nějakou skupinu. To přece všichni vidí v přímém přenosu, že nejprve se dohodla nějaká parta někde, aby jo, tajně prostě za bukem, někde v hospodě, aby potom v parlamentu co si prosadili. Je to běžné, to prostě k politice naprosto normálně patří, takže jako ty různé snahy z toho slova konspirativní udělat nadávku jsou, možná jsou účinné, ale jsou zároveň ve své podstatě směšné. Takže já když si vzpomínám třeba na generála Procházku, který vlastně se po převratu se pustil do pokusil se tedy něco nově zpravodajského stavět v armádě naší, tak to byl člověk, který byl velmi ještě silně pod vlivem oproti nám, mladým zase, byl velmi silně pod vlivem toho, co se dělo za války a co se dělo po válce. A on tehdy velmi varoval, a škoda, že na té jeho varování neslyšelo víc lidí, na vliv právě toho starého německého světa. On odhadoval, že těch lidí, těch agentů vlastně vstoupilo potom asi tak na 20 tisíc do toho našeho života. Tak to tedy poznamenání nějakou svou nacistickou minulostí, nějakými svými škraloupy. Na nejrůznějších úrovních, až tedy prostě samozřejmě po ty struktury, které tady vládly 40 let. Takže odhadoval to až na 20 tisíc lidí a říkal jako, chlapci, dávejte si na to pozor. Jo? Dávejte si pozor na Německo, samozřejmě tehdy v té atmosféře tomu nikdo nepřikládal tak velkou, nebo málo kdo tomu přikládal tak velkou váhu, sjednocovalo se Německo, tady všichni se chtěli bratřit. Jo? Já musím říct tady, že jsem tady velmi oponoval zrušení hranic a takovýhle věcí, to se možná málo ví. Já jsem se o to pohádal tehdy s ministrem Rublem, ještě někdy v 93. roce, že nevím, proč se rušejí hranice, že hranice budou vždycky potřeba, protože se dá očekávat mnoho různých pohybů, jako organizovaný zločin a tak dále, že musíme mít přece kontrolu, co se děje na našem území. To nic, to jsem jenom odbočil lehce od těch témat, o která jsem se tedy hádal, bylo strašně moc. A to bylo jenom jedno z těchto, to byla asociace na toho Procházku, že on jako před tím letím varoval, že se člověk čím dál víc uvědomuje, že to nebylo varování plané. A vidíte, jak se obnovují některé vazby při té snaze postupně salámovou metodou dospět k tomu zrušení Benešových dekretů. Protože zrušení Benešových dekretů, samozřejmě na tom mají zájem hlavně ti, kteří byli vyvlastěni po 45., kterým byl zkonfiskován majetek. A byli to často lidé, kteří byli opravdu velmi úzce jaksi spojeni s nacistickou mocí. Takže když se panu Walderodemu vrací majetek, který pracoval Abwehru, vyslovně ve zpravodajské službě nacistické, no tak co k tomu ještě dodat? Samozřejmě tam je nějaký mechanismus, na základě kterého jaksi došlo k tomu, že soud rozhodl, že Juranovit Kuria, že tedy soud zná právo a tak toho vyložil, jo, ale to byl velmi svévolný proces, že on dostal občanství, aby tedy jaksi ho získal, tak ho získal právě od člověka, ministra vnitra Rumla tehdy, a tím se připravil
připravila cesta k tomu, aby potom soudy rozhodly tak, jak nedávno rozhodly a vytvořili precedens, že se tedy potomku pana Valderodoho vrací hrubý rohozec a majetky další a tak dále. Ale jestliže je to zhruba třetina půdy této republiky, která patřila sudeckým Němcům, který byl zabaven majetek, a je mezi nimi samozřejmě celá řada lidí, kteří se chovali tvrdě nacisticky a vlastně sklidili za to svoje chování odměnu už na postupimské konferenci, která rozhodla tedy, že budou odsunuti, ať se to někomu líbí nebo nelíbí, nebo jestli se v některém případě učinila nějaká křivda, rozhodně tak to bylo rozhodnuto velmocemi, tedy všemi velmocemi, to znamená spojenci. No tak samozřejmě se tak rozhodlo z tohoto důvodu, který jsem právě popsal. No a teď najednou vidíme, že se tady najednou obrací, jak si ten smysl toho všeho. Zdá se, že se za chvilku dozvíme, docela to vtipně napsal tuhle šéfredaktor Reflexu, ku podivu, napsal ve své komentáři, že se za chvilku možná dozvíme, že Němci nás osvobodili od Němců. To mě docela pobavilo, tahle ta věta. Vidíme, že tady prostě jako, jaksi se rozjíždí, nejprve tedy málo viditelně a teď jako už ve velkém propaganda, že tedy ta vina těch nacistů nebyla až tak veliká. Jde to ruku v ruce s tím, že se stále hlasitěji ozývají někteří politici a významní politici, když je to třeba ministr vnitra Seehofer německý, že se musí tedy zrušit Benešovy dekrety a dokonce loni předpokládal, že se tak stane v letošním roce, tak uvidíme, co se letos stane. A to znamená, jaksi, že se nemůže dít bez spolupráce lidí, kteří samozřejmě jsou jaksi zainteresováni na tom získat zpátky ten majetek, a s vysokou mírou pravděpodobnosti těch, kteří jsou právě napojeni na ty staré kruhy. Já bych k tomu jenom, to se netýká teda samozřejmě lidí, kteří tady zůstali a nebo jejich rodin a tak dále, ale ono se to týká také těch, kteří jsou sem teď silně importováni, například Aspenský institut. Aspenský institut obohatili po 45. obohatila celá řada lidí, kteří si nesou obrovskou vinu, si přinesli obrovskou vinu z Německa, tedy z nacistů. Samozřejmě to byl nějaký spolek, že v Colorado Mountains, který se staral pochopitelně o německé tradice, dá se říct krajanský spolek, no ale vyvinulo se něco z něho úplně jiného, takže z Ameriky sem přišli třeba lidé, kteří dnes hájí německé zájmy, tedy zájmy na tom novém Drangnach Osten, na tom záboru půdy v podstatě, protože já to jinak nazvat nemůžu, protože to neznamená nic jiného, než do určité míry zábor půdy, pokud by takto masivně, to jsem se bavil tedy jenom zatím o těch případných potenciálních sudetoněmeckých požadavcích, by se tedy zabrali ty majetky, to bychom prakticky přestali existovat, ještě se nebavíme o Lichtenštejnech, že Lichtenštejni jsou samozřejmě stejně postiženi a podali celou sérii žalob na český stát a snaží se domoci svého značného bývalého majetku na Moravě, no a to už teda to tady můžeme pomalu odpískat, co se týká tady suverenity, protože je to pochopitelně by to znamenalo osídlení tedy německé. A tady samozřejmě dodnes, jak se tam se odehrálo mnoho změn v strukturálních a v obyvatelstvu v Sudetech, znamenalo by to pochopitelně tlak na ty lidi, kteří tam jsou, byť jako dneska jsou dokonce uklidňováni z některých kruhů, že by se jim to vlastně jenom pronajalo, to, co dnes mají ty domky a pozemky. Jenomže, když to samé slyšíš
z Polska, kde zase v Německu je tlak na zrušení Bierutových dekretů, kteří mají ještě ve větším dopad na Polsko. Ve větším rozsahu znamenalo by to de facto ztrátu Slezska. Ztrátu Slezska západního Polska. No tak dobře, někdo může tady žonglovat nějakou spravedlností a tak dále, jo, že jak si ti lidé někteří také přišli neprávem o ty majetky a o svoje domovy a tak dále. Opravdu nějaká malá menšina to být může, může to být jako nějaký zlomek z toho počtu lidí, ale víme, jak hlasovali konec konců příslušníci Heinleinovy strany a že to byla drtivá většina tehdejšího německého obyvatelstva, která se k té straně hlásila. No a přepsat tímto způsobem dějiny, to znamená téměř válečný konflikt, ale rozhodně to znamená veliký sociální konflikt uvnitř těch zemí, kterých se to týká, a znamená to prostě naprosto totální krizi. Takže tohle vlastně tady rozpoutávají lidé, kteří jsou často napojeni na finanční zdroje těch lidí, kteří mají zájem na těch nových restitucích, na těch ještě posledních restitucích, které by mohly dorazit tuto zemi. No a souvisí to se s tím, co jsme se tady říkali, opravdu jak se s tou často personální kontinuitou s různou návazností, anebo jenom tady s tím, že ti lidé, kteří se cítí oprávněni, tak si platí celou řadu spolků tady různých a ti potom dělají tu práci za ně. Já když řekne taková Angela Merkel, jako před tuším 2 lety, že Vertreibung, vyhnání, jak oni tomu říkají, že jaksi, tedy transfer sudetských Němců, jak tomu říkáme my, že neměl morální a ani politické oprávnění, tak dobře, to je Němka, ale mě teda přiznám se ti šokovalo to, co se odehrálo před pár dny, a mám obavu, že širší veřejnost to ještě nestačila náležitě zaznamenat. Mám na mysli onu deklaraci podepsanou ministrem zahraničních věcí Spojených států a asi 10 bývalých socialistických zemí, tedy těch, které jsou dnes v Evropské unii a v Severoatlantické alianci, kterou za nás, tedy za mě ne, a za tebe si taky nepodepsal Petříček, a která říká, že porážka fašismu dobře, ale po květnu 45 svoboda nastala pouze na západě, když to u nás na východě nastala nesvoboda, komunistické režimy a teda. To, že jde o ideologickou říkanku, to víme, ale jestliže někdo, jak si s podpisem ministra zahraničí Spojených států dokonce, prohlásí, že vlastně po porážce fašismu u nás poměry, když to převedu do jiného jazyka, nebyly legitimní, jestliže to nebyla svoboda, no tak nebyly legitimní, tak se obávám, že to je nahrávka na smeč tomu všemu, o čem ty teďko hovoříš. A já to považuji za mimořádně nebezpečný signál. Pro tu deklaraci je charakteristické to, že ji podepsaly státy, které byly osvobozeny Rudou armádou. No. A zároveň státy, které potom jaksi se změnily nebo staly se součástí onoho východního bloku po jaksi nějakém procesu. A je ale na tom ještě jiná věc pozoruhodná, že tím dalším státem jsou Spojené státy, které to podepsaly. To je neuvěřitelné. To znamená, že dobře, kdyby tady vyjádřili nějaké svoje politické hnutí mysli státy Pobaltské, pokud jim Polsko, Čechy, Slovensko, Maďarsko, Rakousko tam je, ne, Rakousko tam... Bulharsko, Rumunsko a tak dále. Bulharsko, Rumunsko, tak to jsou tyto státy. Tak dobře, je to nějaký názor, který se dá rozporovat a můžeme vyprávět prostě, že nejprve bylo osvobození a pak teprve tady prostě byly nějaké revoluce, převraty, všechno možné, které v něco vyústily a můžeme to různě pojmenovávat a každý ze svého ideologického úhlu pohledu, ale nejprve bylo to osvobození, tečka. Tak to prostě bylo. A v těch Spojených státech se nic takového neudálo, to byli spojenci ve válce proti nacistickému Německu a ty to podepsali sami a zcela zjevně tady dávají najevo, to je náš výklad dějin a vy,
kteří jste prostě dnes v podstatě námi kolonizováni, to je totiž ten skutečný dopad toho 30letého vývoje, tak vy teď přijmete tento výklad dějin, který jsme vám tady právě nadiktovali. To je na té deklaraci pozoruhodné. Kdyby tam ještě byly třeba i ty zbývající vítězné mocnosti, tedy Británie, Francie ještě například, tak to ještě nějak jako, no ne, že bych to pochopil, ten smysl té deklarace, ale dávalo by to větší smysl. Tady říkají Spojené státy, ne, to diktujeme my, vy budete se takhle dívat na dějiny. Takhle jsme rozhodli. To je na té deklaraci velmi nebezpečné. A já jsem proto, na to, na co jsi se ptal, prostě proto jsem do toho zasunul právě ten Aspenský institut, protože já jsem dlouho dumal nad tím, že znám aktivity všech možných různých německých spolků a těch, kteří se logicky tady berou o svá domnělá práva a tak dále. Ale zarazilo mě, že právě ten Aspenský institut je do značné míry poskládán s těmi lidmi, kteří utekli před spravedlností do Spojených států a objevují se potom v základech toho nového Aspenského instituta. Aspenský institut potom se stává u nás rozhodující pro střední Evropu a zároveň v té samé situaci Německo usiluje o, já to řeknu těmi slovy, kterými operoval i Hitler, o nový prostor. V podstatě podle mého soudu je to úsilí o nový prostor a zároveň tady jsou ty Spojené státy, které nám tady nařizují výklad dějin. Ty mají prostě ten velký geostrategický cíl, aby tady byla vytvořena nějaká atmosféra, aby jsme jasně věděli, kde máme svého nepřítele, že tím nepřítelem je dnes pro nás Rusko, že všechno, co řeknou oni, je pravda a podle toho se budeme také chovat. Všechny symboly, interpretace dějin, všechno přizpůsobíme novým požadavkům našeho velkého zálcovanského bratra, který se tady bude dělat, co bude chtít. Tak to je, Stando. My jsme si slíbili, že si budeme povídat taky o rusofobii, o kopání příkopu mezi námi a Rusy, způsobem, o kterém mi Václav Klaus starší neváha napsat, že například vyhnání, deportace Koněvova a pomníku je drzostí téměř neznámých rozměrů, což bych rád ocenil, že to řekl i Václav Klaus. Zkus prosím tě vyslovit svůj názor na to, proč tak zběsilý útok na dějiny, o němž my oba víme, že vůbec není jenom kvůli přepisování dějin, ale že sleduje nějaké současné, že to je politická zbraň. Jak by si seřadil, řekl bych, priority tohoto tažení? Tak zaprvé je důležité, abychom byli závislí na Západě. To znamená, že Západ reprezentují, jak jsem říkal, nadnárodní korporace zejména, ty jsou rozhodující, 80% průmyslu je v německých, ale dneska se to tak úplně nedá říct v rukou německých firm, ale ty firmy, jak říkám, jsou často nadnárodní, takže tam je to velmi složité, které jaksi jsou domovsky německé a které jsou opravdu až jaksi globálně rozprostřeny. Tak jde o to, abychom v tomto smyslu měli jasno, že jsme závislí a ta závislost znamená, že všechny možnosti ekonomické rozvoje jaksi nějaké vztahové, tak je třeba přizpůsobit těmto požadavkům. To znamená, že abychom si my sami rozhodovali, jakým ekonomickým způsobem se budeme třeba rozvíjet exportu, to znamená, že například budeme dělat obchody s Ruskem nebo se zeměmi, na kterých má Západ také zájem, to znamená, na kterých mají zájem právě ty nadnárodní firmy, že se tam chtějí umístit, chtějí tam opadovat tamní trh a tak dále. Tak prostě my jsme jednoduše z nich buď vyhnáni, nebo nám je to zakázáno. Protiruské sankce nám zakázali v podstatě Rusko. Přestože pak vidíme, že licoměrně právě oni korporace tam ty kšefty dělají a že Američané zvýšili obrat zahraničí obchodu s Ruskem nevídaně. Hovoří se o tom veřejně na nejrůznějších konferencích, jsou to naprosto přístupné údaje.
přesto jaksi my máme dodržovat jakési sankce. Takže ta lež je jaksi těchto rozměrů. No ale my musíme prostě sklapovat podpatky a musíme se tvářit, jakože je to tak, a že ta lež, která prostě jaksi se tady na nás sype z hůry, takže je pravda. Takže to je jedna věc. Jsou tady tedy zájmy ekonomické. Jsou tady samozřejmě zájmy politické, politicko-vojenské, protože jestliže tady prostě trvá mnoho desítek let a řekl bych více než 100 let, jak si ta snaha dostat se k ruským surovinám, jak si k tomu, co by ještě pokrylo ten krachující dolar, ty nekryté měny, ten obrovský průšvih v celého toho bankovního systému, kde se pohybuje virtuálních peněz mnohem více, než tam ve skutečnosti je, protože ten systém je rozkradený, vykradený, to znamená všechny ty státy, které ten bankovní systém si vzal pod sebe, tak vlastně jsou vykradeny. A za tím účelem je třeba získat nové zdroje, provést takové operace, ve kterých se jako vždy historicky tento problém ztratí. To mám nejlépe takovou pěknou válku, pořádnou, ve které by se prostě opět jaksi nejrůznější průšvihy, dluhy státní obrovské jaksi vymazaly a získala se opět nějaká výhodná obchodní pozice. No samozřejmě jde také o to, že pokud tedy to není přímo ta válka, tak alespoň utužit jaksi to poddanství těch zemí, to znamená skutečně jaksi je vyžímat do mrtě, pokud to jenom trošku jde, aby tedy to obyvatelstvo platilo seč může. Takže klidně se tady díváme na to, jak ty naše země jaksi na východ od německé hranice jsou znevýhodněny ve všech možných parametrech, od zemědělských dotací přes výplaty až po potraviny, které nám odhazují ze stolu za vyšší cenu, často ještě dokonce méně kvalitní potraviny. Chovají se k nám tímto způsobem a abychom tedy vydrželi to tempo a případně se nechali ještě více zotročit, no tak je třeba samozřejmě působit ideologicky dobře. Ideologicky se působí samozřejmě přes lidi, kteří jsou slušně zaplaceni, nebo zaplaceni slušně na naše poměry, oni často ani tak velké odměny, tak velké ty jídářské groše nepobírají, ale ty různé spolky, které tady vznikají jako huby po dešti a jsou nejprve napojeny na zdroje zvenku a potom povinně, jak si ti naši často zkompromitovaní, zkorumpovaní politici je napojí potom na náš státní rozpočet dokonce, tak ti tady pak šíří nějakou propagandu, která je taková, jaká dnes je, to znamená přepisování dějin, znovu vysvětlení toho, tedy, že v podstatě patříme jinam a kdo se tak nebude chovat, tak bude mít problémy a nebude mít možnost se uplatnit například ve významných veřejných pozicích, bude mít tak, jak to bývalo i v minulém režimu, když nebude prostě dosti víti s vedením nebo s vedoucími tohoto ideologického boje, tak bude diskriminován na všech úrovních, tak to je ten důvod, proč se to děje. Prostě ta země prostě musí být dostatečně poslušná. A případně, kdyby něco mu došlo, tak musí být ochotná položit život. Musí být ochotná dát svoje území k dispozici, vybudovat zde třeba cizí základny, jak jsme se nedávno dozvěděli na kongresu ODS, jak by bylo ideální, kdyby jsme odevzdali například letiště Mošnov Spojeným státům. Tak tohle všechno se děje jaksi z tohoto prostého důvodu. Prostě to území se fixuje, to území je považováno za zabrané, za dobité a je třeba ho držet všemi způsoby. To znamená posílit jaksi i v tom politickém školení mužstva, co se děje tedy, to se tedy děje s tím ideologickým tlakem, který na nás chrlí média a kde jak si proto střelivo a personální pokrytí tady připravují právě oni různé takzvané neziskovky nebo tedy ty ziskové, nájemné politické ziskovky, jak já jim říkám, MPZ.
tak ty, které samozřejmě vědí, že to dělají za peníze, že díky tomu mají pohodlný život, při kterém se nepřetřou, protože by se zpravidla většina těch lidí neuplatnila v nějakém reálném životě, v nějakém normálním pracovním procesu, no tak to je přece jaksi ten důvod i ty instrumenty. Tak. Ty jsi to zmínil už části, Stando. Máme tady koronavirovou krizi a zvláštní paradox spočívá v tom, že sice 2 měsíce ekonomika tak trošku přiškrcená, možná i výrazně přiškrcená, ale i Mezinárodní měnový fond a myšlenkové tanky nadnárodních korporací a bank a tak dále hovoří o tom už řadu týdnů, že musíme počítat s výpadkem a nezaměstnaností a dalšími drastickými následky, které výrazně překročí dopad krize z roku 2008. A někteří, třeba i šéfka Mezinárodního měnového fondu, neváhá přicházet s paralelemi z lety 1929 až 1934. Seš také názoru, že se tady na nový typ viru svádí křečovitě něco, co má základy úplně jinde, to za prvé, a za druhé, krize to je vždycky hvězdná hodina práva silnějšího, práva v uvozovkách. Jak myslíš, že dojde daleko právo silnějšího, tedy nadnárodních korporací a politických struktur vůči České republice za této krize a co všechno to může znamenat? No, může to znamenat jenom další zotročení lidí, pokud se nebudeme opravdu už intenzivně bránit. Zatím se to lidé neuvědomují, protože se pořád a ještě intenzivněji rozebírá budoucnost. Takže to, co tady padá tedy za jaksi paralely různé, velká krize z 30. let a tak dále, to je všechno velmi reálné, protože ta opatření jsou tak plošná a tak intenzivní zase. A jak si už teď ty v tom stínu koronaviru už se teď dohadují takové lumpárny viditelné, jo, že třeba ten autoprůmysl, který zcela evidentně byl celou dobu předimenzovaný. Tady asi 4,5 tisíce škodovek jenom u nás sjíždělo z pásu Mladé Boleslavy neuplatnitelných. Jsou tady plná parkoviště, všelijaké podivné odstavné plochy někde v lesích na hranicích a tak dále. Díleři to nemají kam prodat. Obrovská krize z nadvýroby. K tomu bych chtěl ještě poznamenat, že mimochodem ten převrat v tom roce 89, k tomu, čemu došlo, byl do značné míry motivován přece také krizí spotřeby, to znamená nadvýrobou na západě. Ten trh se v podstatě nasyčil do značné míry a všechny ty tradiční odvětví mají velký problém se spotřebou. A když teď vidím, jak jako jeden muž napovel celá ta skupina automobilová, čili ty Mercedes a Volkswagen a další, zavírají svoje provozy a zároveň už žádají vlády o kompenzaci. Jakou kompenzaci? Za to, že naprosto nesmyslně v tomto oboru podnikali, žili si luxusně nad poměry, nad možnosti, přestože ten trh nebyl schopen to pohltit, ty jejich výrobky. Přestože ty výrobky jsou samozřejmě vysoce nadhodnoceny a jaksi proto, aby ten celý systém si mohl jaksi dobře žít, tak se s těmi cenami rozumně nehýbalo a výrobní auta, cena auta víme, že zanedbatelná proti tomu, za co se třeba podávalo, tak za to ještě se bude teď kompenzovat ztráta. Je to pokus o jakési elegantní vystoupení z celého toho průšvihu, z celého toho trvale udržitelného rozvoje, z celého toho neustálého růstu, který se ukazuje, že není opravdu neohraničený, že to prostě ptákovina, že to logicky ani možné není, že tedy prostě bude neustále něco někam růst a lidé se budou nafukovat, to je asi jako z médií, když všichni prostě budou vytvářet nová média, která nás tady budou válcovat a člověk jaksi nemá ten nafukovací čas, aby se na všechno podíval, třeba všechno vyslechl a přečetl všechno. To je taky někdy, zvláště u těch pitomostí všelijaký, prostě je to taky krize nad výroby. Tak to je teď to, jak si, co se ve skutečnosti řeší.
A to nafukování celého toho problému, to mediální šílenství, to strašení lidí, jo, ta obrovská předimenzovanost prostě jako toho jednoho tématu prostě v těch médiích svědčí o tom, že ti lidé mají být udrženi v nějaké jaksi pozornosti soustředěné na něco úplně jiného, než se ve skutečnosti děje. Tady prostě dochází k monstróznímu krachu. Já si myslím, že dlouhodobě, že ta krize bude mnohem ještě hlubší, než to, co jsme za 20. století zaznamenali. Protože někdo odhaduje, že těch vlastně fiktivních peněz v tom systému, a to je rozhodující, ten bankovní systém, to je ten hlavní průšvih, je 10x více, než tam skutečně je. Tak to potom jako, jo, to se máme těšit, to se máme na co těšit. To máš svatou pravdu. Já si myslím dokonce, Stando, že ano, je to kouřová clona, ale zároveň je to přeci ta panika, ta hrůza, ten kšeft se strachem. Ten přeci má usnadnit prosazení cílů, které by za klidnějších jaksi atmosféry narazily mediálně masírované veřejnosti. Ale jestliže budou lidé vybičováni způsobem, který svádí vinu někam jinam a neustále brnká na jejich strach o život a zdraví, no tak se o to s nás můžou prosazovat věci jako zrušení hotovostních plateb se známými důsledky, jakási podivná vakcinace, prostě nikdo neví, co to vlastně do nás budou píchat a tak dále. Čili tady, jak psávala už třeba Ilona Švihlíková před pár lety v jedné ze svých knih, se dostáváme na křižovatku, kdy oni vlastně po staru už dost dobře vládnout nemůžou, což je formulace jistého Vladimíra Ulyanova. A místo, aby moc odevzdali a podělili se o mamon, tak se pokusej to sami posunout nějakým jiným způsobem, který ten jejich moc ekonomickou i politickou dál znásobí. A dokonce ta moc nabude mnohem autoritářštějších, ne-li polototalitních forem. Máš také ten pocit? Tak to už se děje samozřejmě. To masivní digitální špiclování všemi možnými způsoby, ta snaha zmapovat si toho člověka se vším všady a ovládat ho potom, no, to už se teďkom netýká jenom těch, kteří tehdy se zmocnili majetku nebo dostali svou odměnu a byly na ně vyrobeny jaksi ty kompromateriály na tom konci 80. a na počátku 90. let. Ale teď už se to týká jednoho každého. A to je jedna strana té mince. To, co jsi všechno říkal, jako to zrušení peněz, kdy budeš mít nějakou kartičku, která tě bude všude pronásledovat, tak to samozřejmě, to je majstrštěk vysloveně. Protože ty na základě, jako když jak si ta vláda bude nekontrolovatelná pod všemi možnými záminkami, myslím, ta skutečná vláda těch našich životů, no tak samozřejmě ty může být kdykoliv, když budeš málo poslušný, tak ti může být odepřeno třeba jídlo. Můžou být ti odepřeny zdroje. Nebudeš tam mít ty virtuální peníze na ten bezhotovostní styk, protože se jenom tak někdo rozhodne, prostě, protože budeš závislý na tom digitálním světě, že tě vypne. Vypne tě, zhasne tě. Jo, to myslím až tedy doslova, že tedy zemřeš. Jednoduše tě vypne. Vypne tvůj život. Orwell Hodr, no, máš pravdu. Orwell Hadr a tohleto tady hrozí, teď už to v náznaku je vidět na tom omezení mobility. Lidé jsou najednou omezeni ve svém pohybu a to opravdu je typické pro nějaký úplně jiný systém, že jo? Když tedy ten feudál povoloval všechno od sňatku až po to, že můžeš přejet z jedné vesnice do druhé, jo? Musíš prostě si splnit všechny možné povinnosti, zasloužit se dostatečně o to, aby ti teda bylo dovoleno, když máš třeba talent, že bys třeba mohl vystudovat hru na housle. Jasný. Takže ta mobilita, to si myslím lidi málo všímají, je jedním z těch prostředků, tady se zkouší nějaký nový model. Jak tě obezi prostě zavřeš se doma, a ono to zpočátku zní lákavě. Jako na tom zajímavé, že vlastně jako to vypadá až tak barvotiskově, že budeš mít všechno třeba v tom počítači. A zároveň tím počítačem jsi zároveň omezen a řízen. Ty jsi vlastně přes ten počítač programovatelný prakticky.
Takže když budou všichni závislí jenom na té digitální komunikaci, kterou ovšem nemají v ruce, a jak vidíme u nás nadnárodní firmy, si mohou prakticky dělat, co chtějí a zcela evidentně nám už dávno odebírají naše ústavní práva, protože v tom virtuálním prostoru všechny ty Google, Facebooky a další YouTube konec konců se chovají jako vládci nad naším myšlením, nad naším svobodným politickým konáním, protože my tady máme třeba dnes virtuální sdělovací prostor, což v dřívějších dobách, když tedy se muselo komunikovat napřímo a fyzicky, tak byla třeba ta náměstí, ta fóra, jo, to byly ty Hyde Parky a tak dále, kde si přesvědčoval ty druhé o tom, že ty máš tu politickou pravdu. No tak dneska samozřejmě se tak děje v tom elektronickém světě. No a když ten elektronický svět má někdo, kdo si na tebe najme udavače, kdo ti kontroluje, co říkáš, co si myslíš a dokonce ti to zlikvuje ve tvém vlastním počítači, nedovolí ti, abys dostal třeba nějakou poštu, protože je závadná, tak si ten někdo prostě jako správná tajná policie ideologická usoudí, že nemáš takové věci číst. To je Orwell se vším všady a... Znamená to už teď, už dávno se to stalo a nikdo na to nereagoval. Už dávno se stalo to, že vlastně nám jsou odebírána opravdu ústavní práva, práva garantovaná listinou práv a svobod, svoboda slova z nejrůznějších úhlů, jak si je osekávána. Souhlasím. Já od velkých nebezpečí a rizik přeskočím k jedné, připustme, potenciální naději. Ta krize, podle mého soudu, a to není zdaleko jenom můj názor, zahýbe i, a to velmi výrazně, i s geopolitickou konfigurací. A tady paradoxně, mnozí to tak vidí, se potenciální šancí stává křižovatka, na které stojí Spojené státy. Zkusme si představit, že strana války, ten hlubinný stát, prohraje prezidentské volby letos, byť Donald Trump to nebude mít snadné. Donald Trump asi není tvůj šálek a můj také ne, ale než Killery a podobně, no tak asi bychom raději. A možná, že se opravdu rýsuje šance na to, čemu někteří říkají nějaká druhá Jalta. je to velké vizionářství, ale signály o tom přicházejí. Máš dojem, že se něco takového může stát a pokud ano, v čem by mohl spočívat klíčový výsledek takového nového ujednání? Já samozřejmě preferu pochopitelně Donalda Trumpa, protože Donald Trump do toho vnáší to, co může být pro tu budoucnost důležité. Vlastně reálnou práci. On říká, že, aspoň to říká, ale dobře, dejme tomu, že se pokusil i nějak konat, že reprezentuje právě ty lidi, kteří něco vyrábějí, kteří něco reálného dělají, na co se dá sáhnout, to znamená, že jaksi ať už to je ve skutečnosti pravda, či není, ale říká to aspoň, jak říkám, některé kroky tomu udělal, že se opírá tedy o ty lidi, kteří jenom tedy netisklou ty peníze, že jo, a nedělají vlastně jako, nežívejí se jenom tím finančním průmyslem. U toho slova bych se docela zastavil, protože pro ten hluboký stát a pro ty lidi, kteří mu vládnou, je typické, jak si to, že rozhýbali toto odvětví a více než 100 let je toto odvětví prostě pro ně vlastně určující a vysává velkou část, nebo dá se říct jako do značné míry celý zbytek světa, říká se tomu finanční průmysl. Lidé, kteří, což si myslím, že je prostě nesmysl a všechny ty finanční termíny si myslím, že se budou muset do budoucna přehodnotit, protože říká, že nějaký stát, že je z nějakého finančního průmyslu, jak si už někteří starověcí filozofové se zamýšleli nad tím, že peníze sami o sobě nemůžou být zboží, jsou jenom určeny ke směně. Zboží je něco jiného. Ano, a tady se používají peníze jako zboží a na tom ta Amerika je postavená. Ona jednou hovoří o tom, že chce ty zrezavělé pásy, to znamená, to jsou ty oblasti Spojených států, kde bylo kdysi strojírenství prosperující a není tam dneska, takže že se snaží rozhýbat, že se snaží vrátit výrobu do Spojených států, kterou samozřejmě mezi tím veškerou, kromě zbrojního průmyslu nebo trtivé většiny zbrojního průmyslu, vyvezli za
hranice a že ho chce získat zpátky, aby lidé získali práci a zabývali se něčím smysluplným. Tak v tom já vidím tu určitou naději a také v tom, že se více snaží soustředit na samotné Spojené státy. Říkávalo se tomu dřív izolacionismus, myslím, že to dneska není úplně přesné, ale znamená to, že to spíše takové to slovo, jakože ti druzí, ti expanzionisti chtěli vždycky říct, jako, že to je takový zápecnický, že prostě si chce hrát jenom na tý svý malý, že chce hrát jenom tu svou malou roli doma, ale nicméně je to sympatické v tom, že se právě chce starat o ty lidi doma. Víc. Chce být na nich víc politicky závislý. Takže to je ten sympatický rys, kdežto ta druhá parta, ať už pochází vlastně z jakékoliv strany. Ono dneska se ty rozdíly mezi těma partajema natolik setřely a i mezi tím, co je pravé a levé, jo, přestává to dávat hodně smysl, protože se skutečně ty instrumenty se tak všechny možná popletly, že je spíš důležité, že ta tendence těch druhých je pokoušet se globálně ovládnout svět a jak si znásobit bohatství té hrstky lidí, která dnes má těch 50% bohatství země koule. A on tady najednou hovoří o něčem jiném, hovoří tady alespoň o tom, že mu jde o tu střední třídu, že bude tady jaksi o ten přece jenom důležitý kvas vlastně té společnosti. A tam vidím určitou možnost proměny, to znamená, že by to mělo potom ovlivnit vlastně i ty nové geopolitické vztahy, protože Spojené státy v tom smyslu, že vlastně jsou tak strašlivě zadlužené a tak strašlivě přepálili jenom to žití tím podvodem, tím obrovským finančním podvodem, jo, jako to tím obrovským, tím žitím na ten obrovitánský, nepředstavitelný dluh, který je prý tak veliký, že kdyby se po jednodolarovkách udělal most vesmírem, takže by dosáhl až na Uran prý. Tak toho se samozřejmě nemůžou zbavit jinak, než zase podvodem, jo, ale jinak se vysávají zdroje neustále ze všech zemí, prostě pak se licoměrně tváříme, že někde se v nějakých částech světa lidé trápí a že nemají co do úst a že nemají vodu a já nevím, kde si co si, ale oni to samozřejmě odevzdávají na to bohatství té hrstky lidí, která si dělá, co chce a snaží se naprosto zločinně prostě vládnout oligarchicky světu. No tak tahle ta tendence prostě je mi sympatičnější, o tu tady jde prostě, aby ta, jak jsi říkal, killery prostě parta, říkám všelijak jako obomosko-klintovská, ale on to opravdu není přesné, protože tam se ty lidi prolínají, ať už jsou z republikánské nebo demokratické strany různě. Takže ta tendence je teď blízká, blížší a myslím si, že tady je jako jaksi snaha o větší realitu, reálnost jako těch politických kroků a to se mi zdá, že může znamenat i nějakou příští jaltu, pokud teda nedojde k nějakému strašlivému kataklizmatu, protože teď se stupňuje v posledních dnech napětí vůči Číně. Zase nemá cenu, to bychom tady asi byli dlouho rozebírat všechny ty příčiny a ten koronavirus je jedna ze záminek, ale Číňani mezi tím zase kupují americké dluhopisy tak trošku z nezbytí, protože jsou přece jenom ti velcí partneři na sobě ekonomicky závislí. Ale je vidět, že ta Trumpova parta má daleko blíž třeba k tomu sklidnění třeba situace s Ruskem. Takže my jsme často možná svědky i toho, že část té Ameriky nebo těch struktur, kterým říkáme hluboký stát, tak bojuje nějaké ještě staré války. V tom je ta naděje. V tom je ta naděje, že vlastně chtějí ještě utužit tu globalizaci. Jde jim ještě o ten tvrdý střed, ve kterém si vyřeší všechny své problémy, nebo aspoň skrz ten koronavirus a tak dále. Z druhé strany je tady jakoby nějaká snad realističtější parta, která si nechce prostě dál ty vztahy šponovat a se přece jenom lépe dohodnout. V tom vidím tu možnost na nějakou příští jaltu, byť samozřejmě z těch Spojených států zaznívá, ale to už je vidět, že se říká z nějaké slabosti. Zaznívá z ní stále častěji, že už by se neměl svět dělit na sféry vlivu, přestože to sami dělají a dělali, pochopitelně, a ve studené válce se ta retorika vztahovala neustále ke sférám vlivu a je vidět, že vlastně si zmenšili ty sféry vlivu a z toho nezbytí, hlavně tedy tím, že velmi posílila
posílila Čína a do značné míry se stabilizovalo Rusko po těch šílených turbulencích v těch 90. letech. Takže řekl bych, že ta Amerika teď má teda na vybranou a že je tady určitá možnost, aby se začala chovat realističtěji, konec konců do určité míry dostali i přes ústa teď v Jižní Americe, kde zase měli pocit, že budou dělat tu velkou panskou politiku, že ať už to dopadne v Evropě jakoliv, takže vlastně historicky by měli patřit vliv v Jižní Americe a to jsou vybrané oblasti, kde zase chtějí uplatňovat tu svoji sféru vlivu. Vidím v tom raději, protože kdybych jaksi to bral jaksi přísně podle toho, té síly, která je viditelně v rukou těch lidí, kteří nepočítají peníze, protože už je počítat dávno nemusí a mohou si všechno možné dovolit, tak bych řekl, že jaksi ta vize moje je apokalyptická, ale zároveň tu raději mít musíme a tady se zdá, že se ozývají hlasy rozumu a že je možné se dostat k nějaké nové Jaltě, že je možné se dostat k nějaké nové dohodě. No a v tom všem té naší zemi bychom se měli snažit ne se chovat jednostranně, ale pokusit se mít co nejlepší vztahy s velmocemi a úplně nejlepší vztahy se svými nejbližšími sousedy. V tom všem bychom měli dělat velmi prozíravou politiku. Tohleto podléhání tomu křiku tý pavlače, tomu křiku prostě těch zaplacených neziskovek, tak prostě to musíme odmítnout. To prostě vůbec tu hloupost, která žene do bezvýchodnosti, jako do ještě většího zotročení, tak prostě se musíme postavit proti. Určitě. Já s tam to spojuji s nějakým směrem, který připustme by možná mohl vyústit v jakousi druhou Jaltu, i naději vnitropolitickou. Přeci celá tahle parta poskoků cizího zájmu, cizí režie, prostě, která u nás vstupuje do politiky, pod neziskovou a nejenom neziskovou hlavičkou, například nominanti Aspen institutu na různých ministerských postech jsou toho zářnou ilustrací, tak je očividně jaksi tykadlem toho hlubinného státu. A já jsem si téměř jist, že pokud hlubinný nebo hluboký stát prohraje prezidentské volby, tak vítěz by musel být úplný blázen, kdyby si nechal tohle líbit i v zemích, jako je Česká republika. On přeci bude muset chtít po své ambasádě, službách a tak dále, které tady působí, přesný opak. A já se moc těším na to, až tyhle nafrnění chlapečci a dívenky, kteří často berou nehorázné peníze za tu posti, které z nich padají, tak se stanou nepotřebnými, a dokonce jim někdo řekne, že jak si raději drží ústa. Já v to stále věřím, možná jsem fantasta. Ale protože už mluvíme dlouho, já bych, když dovolíš, se obrátil k syntetickému tématu, které z toho všeho, o čem jsme se teď bavili, vyplývá. Česká republika se ocitá na nové velké křižovatce, kdy nám toho hrozí strašně moc. Nejslabší varianta zní, že z nás velmi rychle někdo udělá Řecko a ještě hůř. Jo, že prostě se ty veřejné finance rozputálí, i Hrušínský si řekne, aby mu dali na to divadlo a každý si veme nějaké peníze a pak se s hrůzou zjistí, že už žádné nejsou. Dvakrát, třikrát si půjčíme a pak dopadneme jako to Řecko. Automobilový průmysl je tu předimenzovaný, drtivá většina ostatních odvětví zanikla, byla rozkradená a podobně. Nemáme diverzifikované zdroje, jaké jsme měli. Chce se po nás, abychom spáchali na sobě mnichov vlastnoručně, to znamená, že my sami se staneme z vlastní vůle jakoby předmostím nějakého nového Drahnechostena, dokonce i součástí ho nesvéprávného ekonomického zázemí a tak dále. Ale zároveň lidé, možná to cítíš kolem sebe taky, nějak ta krize jim, myslím, rozlepuje hodně oči. Lidé přicházejí na to, že se jim lže, přestávají věřit těm největším lhářům a nějak jim dochází, že je třeba cosi docela zásadně změnit. Já jsem přesvědčen, že jsou dvě východiska z krize, tomu jednomu říkám oligarchické, tomu druhému říkám demokratické, a jsem přesvědčen, že je potřeba českou politickou scénu jaksi rozestavět podle úplně jiné demarkační linie, než to bylo doposud. V tom my dva jsme velcí přátelé a navzájem se inspirujeme. A jestli tě můžu poprosit, kdyby si na závěr víceméně asi, pač hovoříme už skoro půl druhé hodiny, vyjádřil nebo vyslovil
nějakou vizi v tomto směru, v čem a kdo by se na české politické scéně, to je viditelné, to je parlamentní, zdaleka nejenom, ale prostě lidi, kterým to není jedno, jsou politicky aktivní, co by mělo být, řekl bych, tím pojítkem mezi námi od prava až doleva, a tak, abychom nakonec dokázali promluvit, řekl bych, v zájmu a v souladu s vůlí té mlčící většiny a všechny ty, kdo tu hrají, cizí mariáž, abych tak řekl, proti nám, nakonec dokázali přečíslit a posunout vývoj naší země mnohem příznivějším směrem. Jak ty to vidíš? Tak jednoznačně tím společným jmenovatelem by měla být obrana českých národních zájmů. Jasně definované české národní zájmy, pokud někdo má pocit, že nám pomůže někdo zvenku, tak je to buď fantasta, naiva, nebo je to člověk s černými úmysly. To je prostě pro mě naprosto základní kritérium, jestli teda ti lidé ctí české národní zájmy, to znamená, že má zájmy tato země, my její obyvatele, a ne, že budeme bojovat za nějaké cizí zájmy, že budeme bojovat nějaké cizí války. Konec konců na té mezinárodní scéně jsme se takových cizích válek naprosto nesmyslně účastnili, neměli jsme v nich co pohledávat, akorát jsme si tím zatížili svoje zahraničně politické konto a ty důsledky ještě z toho neseme, ještě z toho poneseme. Neměli jsme nikdy v těch výbojných agresivních válkách, které neměly nic společného s nějakým bojem za lidská práva, neměli jsme tam vůbec co pohledávat. Tak, to je prostě jedna věc. Na tom je to, myslím, jako dobře vidět, že jak si se mají hájit české národní zájmy, máme se starat o tuhletu zemi a ty lidi, kteří mají tenhle ten zájem, ale pokud možno dokonce reálně něco už tom jako i udělali, to znamená, nejsou to jenom tlacholové, tak ti by samozřejmě měli být protěžováni. Lidé, kteří berou naprosto vážně a seriózně vlastenectví, patriotismus, to znamená, mají rádi tuhletu zemi, její lidi chtějí něco dělat opravdu pro ty lidi, prostě mají vztah k té rodné hroudě, opravdu doslova, říkám to pateticky, ale mělo by to tak určitě být. A jsou to tedy lidé, kteří vědí, že máme tady nějaké své omezené možnosti, ale soustředíme se na obranu jaksi těch 10 milionů na tomto území České republiky. Za další, abychom se dostali k nějakému řešení, aby teda se někdo rozumně dostal do toho parlamentu, musíme začít pracovat jaksi na té občanské úrovni s lidmi, kteří mají nějaké vědomosti, zkušenosti, rozumějí nějakým oborům, mají rozhled, ten rozhled jaksi je společenský široký, to znamená, nejsou to jenom fachidioti a jaksi jsou schopni odborníky z různých oborů soustředit tak, aby ti prostě potom nesli své ovoce, aby to nebyly takové výstřely do tmy, jakých jsme svědky při různých vládních rozhodováních, když jako tady jde vlastně o zásahy do ekonomiky nebo do politického života, tak lidi, kteří prostě jsou nespochybnitelnými odborníky v nějakém oboru a jsou schopni také koncepčně myslet, protože to tady velmi schází a tito lidé jako by byli zcela z toho veřejného prostoru vymístěni. A další věc, velmi by se mi líbilo, kdyby se začalo od konkrétních témat. To, co jsme si tady všechno říkali velmi obecně, tak samozřejmě má nějaké své důsledky, to znamená, nějak vypadají různá odvětví, v těch odvětvích se je znovu třeba rozebrat a je třeba od něčeho začít. Například, začneme už konečně se starat o co největší soběstačnost, protože nikdo nám zvenku nepomůže. My víme, že fungování státu ve všech možných ohroženích, a těch ohrožení je tady teď celá řada, hluboká krize, může nastat i hladomor, protože je velká krize
potravinová, sucho, o kterém potom si můžeme dlouze povídat, čím vším bylo vlastně vyvoláno. Není to jenom obyčejný přírodní jev nezávislý na člověku, ale rozhodně to také není něco, co způsobuje oxid uhličitý, to snad už je každému patrné, že ten kreténismus prostě je nesmysl. Ale to všechno prostě bude moci velmi silně ovlivnit naši budoucnost, tak proto soběstačnost potravinová na prvním místě. Soběstačnost, co se týče těch základních přírodních zdrojů vody, lesů, surovin, které ještě máme, těch moc nemáme, ale tak je třeba je vzít okamžitě pod křídla. No a pak se samozřejmě musíme bavit o, na tom tedy stojí moderní společnost, my se musíme bavit o energetické soběstačnosti. A o té se musíme bavit i politicky. Jestliže nám jenom někdo vnucuje, že tady smí být jenom ten či onen partner, všechno ostatní, že je nebezpečné, například jaderné energetice, musíme odmítnout. My musíme vybrat jenom toho, kdo nám zaručí co největší míru nezávislosti. To znamená, že pokud vyrobíme čistou jadernou energii a jiná než jaderná čistá teď není v takové množství, v jaké my potřebujeme, tak ji musíme mít pod kontrolou. Odmítnout všechny možné experimenty, které likvidují naši ekologii i naši energetickou nezávislost, to jsou samozřejmě všechny ty zhůvěřilé ekologické projekty typu řepka na polích, solární panely na polích a tak dále. Prostě vyrábíme energii na polích místo, abychom tam vyráběli jídlo, které nutně budeme do budoucna potřebovat. Celá restrukturalizace zemědělství před námi stojí. Je velmi dobře, má velmi dobře nakročeno například vedení agrární komory. Tam se zdá, že tyto věci velmi dobře chápou a pro politiky, kteří se chopí této příležitosti a začnou vysvětlovat, jak si proč potřebujeme soběstačnost v tomto oboru, v potravinářství, proč potřebujeme soběstačnost v energetice, tak těm by měla být dávána přednost. Ti by měli s těmito velmi konkrétními problémy, projekty, ale konkrétními projekty opravdu přicházet. Restrukturalizace průmyslu znamená pokusit se opět dostat jaksi do toho průmyslu tu přidanou hodnotu, kterou tady jedinou můžeme mít, to znamená lidský rozum, chovat se poněkud sofistikovaně, nedělat ze sebe ty potupné montovny, neudělovat tady nějaké daňové prázdniny někomu, kdo tady maximálně dá práci nějakým cizím gastarbeiterům, neodvede pořádě do státní kasy nic a za chvíli se přestěhuje někam jinam, kde je jiná levnější pracovní síla. Nedovolovat takové věci, jako že si se tady vyrábějí na našem území auta, ale účetně se vykazují v Německu, to znamená peníze tečou do Berlína místo do Prahy z toho, co jsme udělali. To znamená, my jsme finalizovali výrobek, ale vykáže si ho německý výrobce. A takových věcí je celá řada. To znamená, začít s těmi konkrétními projekty a do toho všeho prostě opravdu bezpodmínečně musíme vyžadovat také nějakou národní hrdost. Ta národní hrdost, ještě vysvětlím, jak se znamená, že ale si vážíme všech ostatních národů, nepohrdáme jim, nechováme se jako pravý sektor na Ukrajině. Nebudeme podporovat tyhle nacizující tendence, ale vlastenectví, které si váží vlastních lidí, vlastní země. Ví, že tady je 10 milionů lidí, kterým je odpovědný a ne nějaké jiné Evropě, než těm lidem, kteří žijí v té Evropě střední, jsou to také Evropané. Nejsou nějací jiní Evropané, jaksi v Německu jsou to nějací němečtí Evropané, ale tady jsou čeští Evropané, takže my jsme Evropané dost, my k tomu nepotřebujeme se utvrzovat institucionálně v nějaké Evropské unii, ale my musíme jaksi i ideově se jasně vrátit ke svým
kořenům. No a k dovršení všeho, my samozřejmě k tomu nepotřebujeme ten institucionální diktát, jako to tady mluvím, aby nám někdo cizí přerozděloval naše prostředky. My nepotřebujeme Evropskou unii v takové podobě, jako je, se vždycky dneska už dodává, protože každý se bojí říct to zásadní, že my nepotřebujeme vůbec tu Evropskou unii, a když už, tak se musí vytvořit znova, protože kapři si rybník nevypustí a tato unie se sama nerozpustí, ta se rozpustí teď všemi těmi tektonickými tlaky, které přijdou z krizí, tak se bude rozpadat a nebude to žádná škoda, ale samozřejmě pokud bychom měli do budoucna z těchto nových politiků dobrý tým třeba i na zahraniční politiku, tak budeme usilovat o to, aby se evropské státy na nějaké minimum opět dohodly, to znamená, že musí spolupracovat tak, aby nedošlo k válce, která opravdu visí ve vzduchu, aby se pokusy co nejvíce spolupracovat ekonomicky, ale zároveň si všichni musíme hájit to své, ale už nikdy to, že nejenom ty všechny ekonomické nesmysly nám budou vnucovány z Bruselu, ale dokonce i celá zhoubná ideologie až po všelijaké ty nenormální výstřelky, jaksi, které sem přinesly jaksi, ideologové genderu a tak dále. Prostě to znamená tu společnost v podstatě změnit v nepoznání, k nepoznání změnit jí tak, že nebude už schopna se chovat normálně, nebude schopna se vrátit už k svému normálnímu lidství a vydávat to za normalitu. Stando, já koukám na hodinky, už hovoříme přes půl druhé hodiny, když dovolíš, já bych pomalu směřoval k závěru a to možná takovým optimističtějším výhledem. To, co si tady dneska povídáme my dva, my víme oba o sobě navzájem a ví to o nás i řada jiných lidí, že to nejsou povídačky generála po bitvě. Témata soběstačnosti, suverenity a toho všeho, nebudu to opakovat, to přeci nastolujeme dlouho a si zatím je to hrách stěna. Ve společnosti to bývá tak, že lidé se aktivizují a začnou si brát slovo v politice ve chvíli, kdy to, co je špatně, je začne poškozovat přes určitou hranici. Já jsem přesvědčen, že aniž bych si to psal, že taková doba právě přichází. A s ní přichází i veliké nebezpečí, že mluvčím frustrovaných statisíců, které přijdou o práci a často o hypotéku, krytý bydlení a spoustu jiných věcí, se pak může stát parta jakýchsi křiklounů nabízejících rádo byly jednoduchá řešení a ve skutečnosti posluhujících někomu jinému. Zpravidla to bývá i takzvaný řízený odboj. Bude to závod s časem a my po mém soudu musíme rychle začít formovat takové, řekl bych, myšlenkové i politické struktury, které zachytí onu frustraci, onu nespokojenost, onu touhu po nějaké pozitivní změně u té většinové veřejnosti. A já chci věřit, že tomu bude pomáhat i médium, které nám tady nabídl můj kolega Petr Bureš a samozřejmě i jiná nezávislá média. My musíme těmito tématy oslovit mnohem širší veřejnost a ona bude, po mém soudu, mnohem vnímavější k tomu všemu, až pochopí, že ji nemalujeme žádné čerty na zeď, že to, co tady dneska říkáme, bohužel přijde velmi brzy a bude to mít mnohdy velice drastické dopady. A já chci věřit, že mi podpoříš, když řeknu, že tohle nebyl zdaleka poslední náš rozhovor i na jaksi této vlně a že příště někdy si můžeme popovídat konkrétněji o některých z těch témat, která ty si nastolil před závěrem, například energetická bezpečnost, například ekologická bezpečnost a tak dále a tak dále. Já bych ti chtěl moc poděkovat za tento rozhovor. Možná chceš posluchačům říct něco závěrem, ty máš slovo. No tak samozřejmě já chci poděkovat taky tobě, že pořád máš takovou vitalitu a že se vrháš vlastně do nových zápasů. Jako je mi to nesmírně sympatický, protože spousta těch lidí, kteří jaksi vidí do věcí, tak už se dávno sami sebe umrtvili a mávli nad čím rukou a žijí už jako takovým tím penzijním, jaksi jako takovou, v takové té penzijní letargii. Ano, ano.
odevzdanosti, že už bude jenom hůř, o těch lidech, kteří poznali a mají pocit, že neexistuje žádná další cesta. Já jsem přesvědčen, že existuje a že to, co říkáš, jako, že je tou nadějí, že budou ti lidé stále více slyšet a je pravda, že je tam vždycky nějaký takový ten kritický bod, kde se to všechno láme, to znamená, že lidé chápou, ale začne organizovat někdo jiný. Protože, jak známo, ti velcí oligarchové, když jsou hodně velcí, tak si zpravidla dovolí platit si třeba i obě strany. Tak. Je tím pověstný pan Soros, který má třeba těžební společnosti v Africe, ale jak prozradili bývalí rozvědčíci francouzští ve své knize nedávno, tak ano, ale oni si vždycky platí i ty odpůrce, ale platí si je tak a řídí si je tak, aby ten odpor nebyl moc bolestný. Takže velmi šikovně, jak si se tím odpovídá na jejich námitky a dál tvrdě vydírá jak si ty země a vlastně připravuje je o jejich bohatství a oni nakonec vždycky vlastně si tak vydechnou, že to vlastně dělá dobře a že jsou rádi, že se dohodli. Takže to bych byl rád, aby se tady nestalo, protože ještě s tím rozčarováním, ona tady bude snaha si půjčovat na sociální smír. To znamená, už tady visí ve vzduchu nějaké biliony eur, které jsou tady slibovány. Je to naprostá lumpárna na Evropské unii. Vyjednává tady právě zmíněný pan Soros s paní Uršou von der Leyen, která tady spadla rovnou z višně do čela Evropské unie. Naprosto nepochopitelná osoba pro mě. To už jako za třeba hranicema, že něco takového stojí v čele unie. To vzpomínám ještě na nějaké jiné hrůzné příklady, které tam byly před ní, ale tohle už jako bych řekl, že je opravdu jako dokonalost v té ničemnosti. No a domlouvají opravdu to, že tedy jak si nás totálně zadluží, prodají, já nevím, tady už nebude nám patřit vůbec nic nikomu, půjčí se a lidé budou mít pocit, že se jede dál, jako že se dál tančí na Titaniku pohodě a dobře, ale bude to znamenat, jak si potom ten rychlý pád. Tak byl bych rád, aby jsme u tohohle byli a uměli to včas vysvětlit, že jaksi to je opět ta ďáblova ruka. Souhlasím, Stando. Já ti poděkuju ještě jednou a věřím, a ty jsi mi to potvrdil, že se tak ani takto nesetkáváme naposledy. Rozhodně ne. Takže já děkuju taky. Popřeju i posluchačům hezký večer a našemu hostiteli Petru Burešovi moc děkuji. Vám taky posluchači Petrovi samozřejmě a ještě jednou Josefovi. Pánové, já vám taky moc krát děkuju a rád bych potom příště se zabýval teda dalšíma tématama, který by se, kdyby jsme šli trošičku víc do hloubky, protože tady zaznělo spousta věcí a já vám každopádně moc krát děkuju a budu se moc těšit zase na příště. Tak krásný večer, mějte se hezky, na shledanou. Hezký večer.